Du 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 du. Přišel jsem s prýma nápadem, že tu firmu vybudujem, jenomže velký háček tu byl, všichni mi dokola říkali, ty tu firmu nedáš dohromady, ale já už jsem se rozhodl, postavil jsem firmu velikou, pro celou všeminu, jsou tady všichni Cčkaři a pracují tu se mnou, jo, Tomšu, jen firmu Tomšu, tu každý známý navštěvuje, Tomšu, jen firmu Tomšu, tu každý známý navštěvuje, rychle jak roky plynuly, začal se expandovat do celé Evropy, jo, velký vzrůst to byl, a když se mě lidé zeptali, pane Tomču, co vlastně vyrábí, tak jsem jim řekl, všechno. Doma jsem byl oceněn, čestným občanem, byl jsem dokonce na hradě, s Milošem Zemanem, jo, Tomču, jen firmu Tomšu, tu každý člověk navštěvuje, Tomšu, len firmu Tomšu, tu každý člověk navštěvuje. A dáme si ještě kolečka, Tomšu, len firmu Tomšu, tu každý člověk navštěvuje, Tomšu, jen firmu Tomšu, tu každý člověk navštěvuje,